Ahoj, vítám vás u dalšího videa, je tu se mnou i Nikolas. Čau. A tenhle díl je o tom, jak vlastně začínáme. V tomhle díle si vlastně najdeme náš pláce, kde si postavíme barák. Budeme tudy a cestou si tak najdeme nějaké jídlo. Tak. Našel jsi už něco? To nevadí. O, pavouk. Jo, jsi tamhle. Jo, omlouvám se za dešť. Zatím jsme žádný pozemek nenašli, ale to nevadí, tak zkusíme přebrodit to. Zkusíme to. To si zatím najíme, protože umřít nechcem. Odkaz na Nikolasův kanál určitě najdete v popisku videa. Tak, nakonec asi poplavem vodou a zkusíme, jestli tam není nějaký volný místo na barák. Tak, našli jsme konečně souš po tom dlouhým pátrání vodou. Nevím, jestli se tady zabydlíme, ale jsem ráda, že jsme nějakou souš našli. Teď ještě musíme najít Nikolase, který se nám při cestě ztratil. No a tady je! Tak bezva. Líbí se ti tady ten pozemek? No tak tady se asi příští díl nebude odehrávat, určitě na nějakým jiným. Doufám, že se vám tenhle díl líbil. Odkaz na Nikolasova videa najdete v popisku videa. Jestli se vám to teda líbilo, dejte like nebo odběr a v příštím díle ahoj!